sobě, jestli je to ono, jsem si objednala. Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Dneska máme pátek. Já jsem akorát zaklapla počítač, nebo teda takhle, zaklapla jsem ho, ale hodlám se k němu ještě vrátit, protože tam mám nějaké školení online a dělám závěrečný test a už třikrát se mi ho o jeden bod nepodařilo udělat. Musí tam být 100% úspěšnost. A čím víc už to chci mít z krku, tím mám pocit, že dělám větší boty. Takže jsem si říkala, že si teď chviličku dám oraz, natočím vám Lidl balík, co mi přišel, a pak to ještě zkusím do třetice, nebo vlastně do čtveřice, všeho dobrého, jestli se podaří. Jinak mě čeká poměrně velmi náročný den, nebo odpoledne, a i vlastně víkend, protože moje mamka teď na 2 dny hlídala kluky a už dlouho dopředu jsme byli domluvený, že si je druhá babička bude brát na víkend, respektive na část víkendu, protože v neděli slavíme Adámkovi narozeniny. Sice ještě nemá narozeninový den, ale bohužel už se jakoby nesejdeme, nenajdeme jiný termín, kde bychom se všichni sešli. A i tak nebudeme všichni úplně, ale prostě největší možná účast. Takže manžel jde dneska na noční, takže až Elinka přijde z příměstského tábora, musím teda ještě děti zabalit, tak až je zabalím, Aleška přijde, tak všechno naložím a pojedu vlastně k mamce na chalupu, vyzvednu kluky a pak pojedu a povezu všechny děti k druhý babičce. A potom se vrátím domů. Počítám, že budu tak 2 hoďky tam, tak 4 hoďky na cestě. Mám se trošku husí kůži, ale to se nedá nic dělat. Dneska prší, je fakt extrémně hnusně. Takže třeba tolik lidí nebude jezdit, no, myslím si, že asi bude, no, to nevadí. Zkrátka, udělat se to musí. No a já jsem dlouho zvažovala, jestli si mám na tu oslavu dort objednat, nebo ho mám udělat. A tak dlouho jsem nad tím špekulovala, až jsem prošvihla ten termín. Protože ten extra velký, který jsem potřebovala případně pro všechny ty příbuzný, co se sejdou, ten menší, co bereme normálně na menší oslavu, by šel na neděli, ale ten velký už na pondělí. Takže jsem to prošvihla a já jsem stejně byla tak jako nalomená a asi jsem prostě čekala, až ten osud to jako za mě vyřeší. Takže mám sepsaný seznam, co potřebuji koupit. Chtěla bych dělat čokoládovej, bezlepkovej s malinama. Maliny byly 60 korun, 65, nevím. Takže jsem si našla, že v Globusu by měly mít snad za 30 nebo za 35. Takže si o víkendu budu muset udělat cestu asi do Globusu. A koukala jsem, že už tam mají i nějaké školní pomůcky, takže jsem si říkala, že bych rovnou koukla na ty školní pomůcky. Aspoň na něco málo, třeba kufříky nebo něco takového. Uvidíme, nechci předbíhat. No a ještě vlastně tohle, musím se najít zeleninu, nějaké slané věci už mám a budu ještě dělat mini řízečky. Takže maso potřebuju a to jsem to koukala zase, že v Lidlu mají kuřecí prsa v akci. Takže ještě taky do Lidlu to chci vzít, až pojedu po cestě zpátky, jenom doufám, že nebudu tak vyřízená, že na to zapomenu, to by bylo nemilé. Každopádně zítra, v sobotu, mě čeká teda ten dort. Takže mi držte palce, uvidíme na konci videa, jestli se mi to podařilo nebo ne. A konec úvodu, koukám 4 minuty pryč, ukážu vám balík z Lidlu, co jsem objednala. Potřebovala jsem pro Elenku ještě jedny plavky, ty, co měla z minulého, možná už z předminulého roku, teď přesně nevím, už se jí rozpadají, už se jí ani nelíbějí a teď na tom hasičském táboře si je komplet dodělala. Takže se mi hrozně, protože bych řekla, že má docela v poslední době slabost, když už pro nějakou barvu, ne černou nebo džínovinu, tak pro fialovou, tak se mi líbily tady takovýhle plavečky, takhle vršek, takhle spodek a značením jsem ji ukazovala. Vzala jsem teda už velikost 146-152. Značením jsem ji ukazovala. Kalhotky jí byly dobře,
A ten pršek, už když ji viděla, tak řekla, že se jí nelíbí tady tohle z toho zvlněný. A tlačili, jakože ona tvrdila, že tlačí. Asi jo, protože vlastně tady v těchto místech to měla takový trochu jakoby zařízlý. A myslím si, že hodně to bylo i o tom, že se jí ten vršek nelíbil. Každopádně plavky určitě vracím, protože to nemá smysl mít doma. Každá stovka se počítá, že jo, tak ji prostě zkusím ještě objednat jiný. Zkoušela na mě takový černý, jednodílný, jako i mně se líbí, ale ona mi odmítla nosit na plavání plavky v celku s tím, že se jí špatně jakoby slíkají, že jo, a tak dále. A pak po mně chce, aby na dovolenou k moři, když je v těch plavkách docela dost a chodí dost často na záchod, takže je slíká, abych jí objednala tyhle plavky. Říkám, to ti neobjednám teda, protože to jsou plavky do bazénu, kdy jsi hodinu v bazénu a ne prostě půl dne, že jo. No. Takže jsme vybrali jiný černý, doufejme, že než tu objednávku vůbec udělám, což pravděpodobně asi budu dělat v neděli, uvidíme, jestli teda vůbec to budu stíhat, no nevadí. Tak jestli je nevyprodají. A jsou teda taky takový trochu, že mám pocit, žebrovaný. Tak, jdeme na další věc. Pak jsem si tu objednala, ano, potřebuju bezešví kalhotky. Když takhle mám různě šaty nebo kalhoty na tělo, tak se mi nelíbí, že prostě se tam rýsou ty kalhotky. Takže jsem si objednala, já mám takový bezešví ze Sinsay a z toho je teda šilený hadr. Jakože vytažený úplně maximálně. Bývala bych řekla, že by mi stačily dvoje, maximálně troje od každý barvy jeden, ale neměli tam v Lidlu takový. Takže balení po pěti, jsou to prostě vlastně obyčejný bezešví. Kalhotky vypadají docela pěkně. Je jich teda pět, dvoje černý, dvoje bílý a jedny tělový. No takže já jsem opět zjistila, protože tady byl manžel si pro pití, že jsem vypla kameru, pak jsem ji nezapla, takže jsem vám vykládala jenom o tom, že ty kalhotky jsou SK. I jsem si je tady zkusila a že jsou fakt příjemný MK, že by mi byly velký. No potom jsem vám následně ukazovala, že jsem koupila Tomáškovy ponožky. Tady se mi krásně názorně ukazovala, že ty bílý jsou na prd, ale že ty ostatní barvy mi přišly fajn. A že si taky už po jedné nepříjemné zkušenosti s ponožkama z Lidlu hlídám to, aby ten šef nebo tady ten kraj byl prostě pružnej, protože už se mi stalo, že byl strašně tvrdý. Takže pro Tomáška jsem brala 27 až 30. Tak, to jsem zopákla po druhý, už jsem si to hezky nacvičila. A pro Adámka mám tady balíček 31 až 34. A ty teda taky zkontroluju, taky super. Troje černý, dvoje tmavě, šedý a dvoje šedý. Myslím, že i do té školy to bude fajn. Máme docela jako spotřebu, velkou spotřebu ponožek. Tak potom tu mám ještě teda nějaký trenky pro manžela, prostě obyčejný černý trenky, takže já myslím, že s nimi bude spokojený. A co tu máme dál? Jo. No, to jsou kraťásky pro Elišku. Já jsem ji zapomněla ji nechat vyzkoušet, ale to nevadí, já ji vyzkouším. Takovýhle jakoby mačkaný materiál, nevím, jestli je to vidět. A myslím, že tady je taková mašlička. Tak jsem zvědavá, co na ně řekne, jsou černý, tak to by třeba se jí mohlo líbit. A myslím si, že by mohly být i takový vyšší k těm jejím crop topům. Jako líbily se mi moc, myslím, že byly v nějaký slevě. Takže to ještě Alence nechám vyzkoušet. Já už jsem na ně úplně zapomněla, takže jsem jí dávala zkoušet jenom ty plavky. Takže zkusíme i tohle. Pak jsem brala zase nějaký ještě pyžamka s krátkým rukávem, protože se to klukům nějak už rozpadá. Adámkovi jsem z výprodeje vzala, myslím, že Adámkovi, ano, 103, nevím, jestli to slyšíte, venku strašně fouká a strašně lije. Takovýhle hezký pížo. Myslím si, že jsem tentokrát i kontrolovala, aby to byla 100% bavlna, ale jako víte, že já jsem někdy hrc frc, ano, 100% bavlna. A takovýhle vlastně
kraťásky. Hrozně se mi to líbilo, tak doufám, že ať dámek bude spokojený, to nebudu dávat ani do sáčku, protože to rovnou dám potom do pračky. A když jsem brala, nebo já jsem vlastně první brala Tomáškovi, protože Tomáškovi se to myslím nějak rozpadá. A pak jsem teda brala i Adámkovi, protože vždycky musí to mít oba, že jo. Takže Tomáškovi jsem už teda vzala preventivně 122, 128, i když si myslím, že ty Katě tamu možná budu muset přitáhnout. A jsem ráda, že jsou takový delší, protože měl takový kraťoučký a prostě, no, asi si umíte představit, když si pak sednul na gauček, to všechno vypadalo tak. A takhle vršek. Oba jsou tmavý. Já jsem na schvál vybírala tmavý. Nevím, jestli tohle bude mít na doma, nebo mu ho pak dám do školky. Pro Adámka už vlastně do školky potřeba nebudu, protože jsem to i několikrát říkala, že občas děti, dost často děti večeřej už v pyžamu. A pak to pyžamo je prostě zničený, třeba když dělám, já nevím, když mají ketchup, nebo já nevím, jo, prostě co bude s ketchupem, nebo třeba boloňskou a podobně, tak prostě pak se to zničí. Sobě, jestli je to ono, jsem si objednala kalhoty, takový černý, jsem chtěla tenký, ale vůbec jsem nevím, jak to bude vypadat, jak se v tom budu cítit, jako vypadá to takový obří, mají být volný černý kalhoty. Já si je hned zkusím a případně, no, jako, není to asi úplně špatný, přemýšlím, když si stoupnu tamhle na gauč, to mě asi uvidíte. Mají kapsy, jsou docela takový vysoký, hodně volný, to se mi líbí. Akorát nevím, jestli mi nejsou dlouhý, ale možná, když je strčím do kouzelný škatulky, jménem sušička, tak možná mi pak budou dobře. Ještě uvidím, ještě se poradím s manželem, jak se mu v tom líbím. A protože já pak, když takhle někde jedu nebo cestuju, tak takovejhle typ kalhot je ideální. No. Tak a pak to ještě mám, co to ještě mám. Pak jsem vzala manželovi dvě trička, jinak když bych vzala nebo dala nějakou zpětnou vazbu k těm tričkám ze Sincej. Už tam asi pro manžela kupovat trička nebudu. Nebyla to žádná sláva. Vypadají už takový sepraný, jakoby ty barvy, a to byly proužky. No, úplně nadšená nejsem. Tady jsem mu koupila takovýhle. Jsem docela zvědavá, co na to řekne. Jo, on pořád mi říká, že mu kupu samý modrý, tak jsem se snažila nekoupit modrý. Ta ještě to neviděl, tak mu to hned dám vyzkoušet a jestli se mu vůbec ta barva bude líbit. Ale mně se to líbilo jako a myslím si, že mu to bude slušet. Líbí se mi ten motiv. A potom druhý, takovýhle cihlový, to si upřímně myslím, že taky mu bude slušet. Ukážu vám ho. A přiznám se, že už si ani nepamatuju, jestli to bylo ve slevách nebo ne. Takovýhle. Tady má vlastně jenom takový, jakoby, jakože kapsičku. Je to takový potisk. Jo, ona je to teda alko, takhle mi to vždycky přijde obří, ale ona ta sušička s tím dost zamáve. A ono, i když mi to takhle přijde obří, tak když si to pak manžel na sebe vezme, tak to zase tak obří není. Tak a solo, což vždycky úplně nesnáším, když mi jedna věc pak přijde solo, jiný den a jinou poštou nebo službou, jsem ještě objednávala mu kraťasy na doma. Akorát teď koukám, a to já jsem neviděla, že jsou taky z toho mačkaného materiálu, co má Eliška ty kraťasy. Akorát jsou tmavě modrý. A nejsem si teda úplně jistá, jestli mu to bude příjemný. Tak to se ho budu muset na to zeptat. Se podíváme, co to je. 97 bavlny, 3% elastenu. No, nevím. To s tím si nejsem teda vůbec jistá, takže toho ještě budu muset mu to nechat vyzkoušet a nějak okomentovat, jestli jo nebo ne. Každopádně jsem teda takhle se zase rozšoupla v Lidlu.
A pro sebe jenom jednu věc, no, jinak většina, vlastně skoro všechno je pro děti nebo manžela, no. Tak jo, vlastně dvě věci, kalhotky a ty kalhoty. Takže tolik Lidl a já jsem měla pocit, že jsem vám chtěla ještě něco ukázat. Přišel mi dopoledne pidi nákup z Teska, takže ten vám taky ukážu. No a mě teď asi čeká teda zapalit, já opravdu ještě udělat ten test jednou, držte mi palce. A čeká mě, budu muset teda zabalit ty děti na ten víkend, no. A pak začne boj. Přemýšlím, jestli ty řízky, které v sobotu musím obalit, jestli budu smažit už v sobotu, anebo si ráno přistanu a budem smažit v sobotu ráno, protože manžel má noční, takže bude v neděli ponoční. A vlastně, jakmile přijde domů, tak hned pojedeme. Aby měl šanci aspoň na 4 hodiny si lehnout, než začne ta oslava. No takže na to jsem teda zvědavá, ale možná se asi přistanu, aby ty řízky byly fakt jako čerstvý, no. No uvidíme. Ty přivezli takový pidi nákup z Teska, tak jsem si říkala, že vám to ukážu. Objednala jsem toho docela málo, protože tam nebyly moc akce a budu ještě obíhat Penny, Lidl a asi Globus. Kvůli dortu, takže jsem objednala toho jenom fakt to, co bylo zajímavé v akci. Tady děti milují tyhle ty obličejíky, bramborový, tak jsem vzala, ty měly v akci. Zmrzlinky u nás, klasika. Tady ty melounový taky zbožňují, tak jsem vzala. Měly vajíčka v akci, takže ty budu potřebovat na dort, vzala jsem dvoje. Jogurt, taky jsem vzala dva. Ketchup, klasický těstoviny pro manžela. Rýžový, tady jednu šunku, pak měli konečně v akci taky čaje, tady ten teka nemám nejradši, takže jsem vzala, tady vám hned ukážu jich spoustu, včetně tady těch bylinkových s tou mátou, ty piju hrozně ráda odpoledne, pak jednu mozzarellu, brambory, jak jsem zkoušela vzorek toho proteinu, tak nebyl vůbec špatný, tak měli v akci tady to větší balení, tak jsem říkala, že si ho vezmu a uvidím, než se případně ponořím do nějakého kilového balení. Takže vezmu tady to menší, myslím, že 390 gramů. No. A potom jsem vám ještě chtěla ukázat, byle jsem včera pořídila tady ty kolíčky na osušky. Alenka se strašně podivovala, co to je, na co to je. A protože jsem teď v Pepku neviděla ty roztomilý melounový, co jsem vám o tom říkala, tak jsem vzala radši tohle, stalo to asi 25 korun a říkala jsem si, že aspoň jeden pro každýho, nebo my stejně nebudeme mít 4 lahátka, nikdy nemáme 4, stačí nám většinou 2, maximálně 3, stejně na nich nikdo neleží, jenom se tam třeba děti sednou, když třeba něco jíme nebo pijeme. A tak jsem to pořídila, protože to je jako fakt šikovný, když je vítr, tak potom ten ručník nelítá a to je nejhorší, když ten ručník lítá. Když možná v takém případě by se vyplatily opravdu ty dvě. No uvidím, třeba když tak ještě koupím jedno. Tak já jsem aktuálně 3,5 hodiny za volantem. Teď jsem přijela, nemám tady obtisklou řasenku, teď jsem přijela do Lidlu. Na to, že je 8 hodin večer, je tady docela jako spousta aut, takže doufám, že tam vůbec na mě něco zbylo. A bude asi docela zajímavý hledání toho zboží, protože tady ten Lidl, do toho chodíme hodně příležitostně. Takže ho moc neznám, tak snad najdu to, co potřebuji. Hlavně doufám, že to pořídím, protože jsou to už nějaké ty věci na ten dort a tak. Já jsem si vyfotila seznam, co jsem si doma napsala, tak snad se zadaří. A musím říct, že teda docela litu, že jsem si nevzala nějaký vršek, protože není moc teplo. V tom Lidlu bude ještě větší zima. No. A pak snad už konečně domů. Tak, mám radost. Pořídila jsem všechno, co jsem potřebovala. Z čeho nemám radost, že jsem tam nechala 800. Já jsem si říkala, že schválně si napíšu všechny ty ingredience, co jsem do toho dortu dala. Nakolik mě to vyjde, protože jsem si hrozně myslela, jak je 1500 za dort jako hodně, ne, že by se to ten dort nezasloužil, ale prostě nějak se mi do toho nechtělo investovat a začínám mít pocit, že i to, že tomu věnuju svůj čas zadarmo,
Takže i tak, že se vyšplhám na nějakou poměrně neúplně malou částku. Uvidíme, já jsem se nechala účet, takže si to potom spočítám a uvidíme, kolik mi to vyjde. Jsem na to sama docela zvědavá. Teď jdu domů, doma vám teda ukážu, co jsem nakoupila. Cože jsem to v tom Lidlu koupila? První věc, Adámek má hroznou slabost pro bonboniery. Já myslím, že už jsem o tom mluvila minulý rok. Takže jsem mu koupila bonboniéru takhle belgických pralinek, protože k narozeninám, protože vím, že z toho bude mít hroznou radost. Pak potom na dort jsem koupila, měli v akci tady tu smetanu na šlehaň, takže tu jsem koupila asi 4x. Potom jsem vzala kakao, porovnávala jsem to jakože s holandským, jestli šlo o obsah kakaového másla, tak to mělo úplně stejně. Tady je 10 až 12, tam myslím bylo 10. Pak jsem vzala 2 mascarpone, pak jsem si vzala cottage light, měli v akci, akorát je jenom do 6. Takže jsem si vzala jenom 2, já bych si vzala víc. 1 mozzarellu, tady jsou ty smetany. Tak jsem vzala ještě na oslavu tady jedny tyhle ty oříšky v tom těstičku. Ty Adámek miluje vůbec všeobecně. Já musím říct, že mám ráda. Pak jsem vzala tady ty 2 čokolády na vaření. Jednu pravděpodobně do krému, druhou asi na polevu. Ještě uvidím, nebo 1,5. Musím kouknout ještě na ten recept, protože já si hledám různý recepty a potom z toho udělám nějaký jeden. Hlavně potřebuji na velkou formu, takže musím si nějak přizpůsobit to množství. Tady je zase smetanka, zase mascarpone. A už tu nic není, už tu jsou jenom 2 balíky těch kuřecích prsní řízků. Sehnala jsem je za tu 100 kilo, takže mám 1 kilo 40 a myslím, že kilo 30, jo. Asi nebudu smažit všechno, uvidím, kolik toho bude. Ale minimálně jeden ten balík a půl uvidíme, no. Kolik toho bude, já až to obalím, tak se pak nějak jako rozhodnu, zbytek si zamrazím. Já teď uložím nákup do lednice, budu si dát sprchu, udělat večeři a teď nevím, jestli na Primu nebo někde na nějakým jednom z těch stanic placených teda. Je nějaký film, který jsem už chtěla jít na to do kina, zaujalo mě to. Nějaká kolegyně. Já už mám dneska fakt dost, už mám dost, vyjíždí pátek večer. Nějaká komedie, zamilovaná, romantická, dva se dají předstírat, že jsou spolu, přitom se nesnáší, něco takového. Tak jsem na to zvědavá a doufám, že se snad vyspím, i když zase jsem si říkala, že bych ráno měla vyrazit brzo do toho Penny. Tak uvidím. Uvidím, jak to vymyslím, jak se mi ráno bude chtít, jaký budou mý myšlenky. Ale hned z rána bych si měla připravit... Ty, já nevím, jestli to neudělám, ale mě se nechce. Připravit si na ten krém tu čokoládu. Ganč, nějak tak se to jmenuje. Si teď nepamatuju, jak ten název byl. Ale má se to právě připravit, dá se to do lednice na několik hodin. Tam se jenom 6-8 hodin. A pak se z toho právě šlehá ta náplň, ten krém. No a já přemýšlím, ale tak jako když bych to udělala ráno, já to udělám ráno. Já to udělám jako první věc ráno. Celý den to bude chladnout, večer dodělám, stejně ten dort budu dělat někdy k večeru. No. Takže to jdu do sprchy. Tak, máme sobotní ráno, je 6:30. Já jsem se rozhodla, že dneska, protože nebudu cvičit v neděli, nebudu cvičit v pondělí, že bych si dneska zkusila po 150 letech, možná po druhý životě, dát nějaké cvičení s gumičkou. Zjistila jsem, že mám jak koupený z výprodeje ze Sincy nějaký, tak i tady z Lidlu nějaké gumičky. A našla jsem si tady cvičení na 20 minut na celé tělo od Péti Elblový. Takže to chci zkusit a no, uvidíme, uvidíme, jak to bude. Tak, 20 minut za mnou. Musím říct, že i tak jsem spocená. I po 20 minutách posilování mám dost, takže
Super, myslím si, že zrovna tenhle workout, tohle video si i zopáknu, takže fakt to je na celé tělo, což je super. A musím říct, že ke konci už potom vlastně poslední část byla břicho a to už mě teda fakt jako docela pálilo. A je znám, když si k tomu dáte tu gumičku, že to má úplně jinou sílu. Takže já jdu za sebou něco udělat a začnu si nějaký ty přípravy na dort a hlavně musím už do toho penny, abych se vyhla tomu provozu. A jdeme si připravit společně ten základ na čokoládový krém. Na ten základ budete potřebovat 600 ml smetany, 300 g čokolády a 60 g kakaa. Mým cílem je udělat toho krému poměrně hodně, protože mám formu 28 centimetrů, takže uvidíme, jestli můj přepočet a moje přizpůsobení té velikosti se vydaří nebo ne. Každopádně postup je takový, že do hrnce nalejete všechnu smetanu a přidáte kakao. Mícháte, až se to začne vařit, tak vypnete sporák, no a následně rozpustíte ve směsi a tu čokoládu, co máte nachystanou. Pokud by se stalo, což mně se teda nestalo, pokud ale by se vám stalo, že už se ta čokoláda nerozpouští, tak to můžete přihřát, ale pozor, nesmí se to vařit. Když máte hotovo, přelejte to do nějaké misky, prostě zkrátka do jiné nádoby, přikryjte folií a po vychladnutí nechte v lednici minimálně 6 hodin. Tak do penny jsem projela krásně, vyplatilo se jet brzo, teď ještě aby měli to, co potřebuju. Já koukám, že jsem si ani nedala řesenku, no, ale tak to nevadí. Snad se mi nikdo nelekne a já jdu honem do toho penny a pak se musím podívat ještě v tom globusu, k mému otevřínu a možná bych rovnou zajela i do toho globusu, když už sedím v autě. A využila toho, že ještě lidi nevstali a nejdou nakupovat. Takže máme 8 hodin ráno. Koukám, že v Globusu je otevřeno, takže já jedu do Globusu, protože si myslím, že pak až pojedu zpátky, takže už ten provoz bude poměrně silný. A nechtěla bych dneska celý den trávit na cestách a u dortu. Chtěla bych i si chviličku odpočinout, protože No, a takže jedu, no, jedu a doufám, že teda budu úspěšná, protože tam prosím pěkně jedu pro ty maliny, tak uvidíme a chci kouknout na ty školní pomůcky. Tak tady jsem se zdržela mnohem víc, než jsem chtěla, jak v Globusu, tak pak jsem ještě šla do Pepka, koukala jsem a já vám to řeknu potom doma, v klidu a všechno vám ukážu. Tak já jsem trošku změnila nakonec názor a neukážu vám úplně všechno, co jsem nakoupila, jenom hlavně potraviny a ty školní pomůcky a tak bych vám ukázala v dalším vlogu, protože jinak by ten vlog byl strašně dlouhý a v kombinaci ještě s tím děláním toho dortu, aby byl nekonečný, tak abych nějaký nákupy měla i do dalšího vlogu. Tak, jdeme se podívat na penny. Takže v penny. Koupila jsem tam tady tu dortovou fontánu, tak jsem prohlížela ten konec, protože už se nám právě jednou stalo, že tam to nebylo jak zapálit. Takže pevně doufám, že tady ta bude funkční, protože tak nestála úplně málo peněz. Takže jsem vzala zelenou a dámek bude mít vlastně takovou zelenou oslavu částečně. Hlavně zelená je jeho oblíbená barva. Potom jsem vzala tady ty bezlepkové kroužky, ty miluju i děti,
Potom měli v akci tady Aidam, tak jsem vzala poměrně dost, myslím, že asi 5 těch balíčků. Pak manželovi bezlepkový kaše, jedna příchuť, druhá příchuť, asi 6 okurek tady měli v akci. A pak jsem vzala manželovi tady tu šunku s pepřem a flašky, to pro co jsem tam hlavně jela, byly okurky a bohemka, protože u nás neexistuje oslava bez bohemky. No a tadyhle vlastně mám pocit, že jsou jenom ty maliny. Někde jsem četla na internetu, vzala jsem asi 4 balíčky, jak do krému, tak na nahoru, že se mají pocukrovat moučkovým cukrem, že jako zakonzervujou trošku, tak to možná zkusím. No a jinak tu mám akorát papriku červenou, jsem vzala červenou, žlutou, rajčata, pomeranč a to je všechno. To je z Globusu a to zbytek vám ukážu v dalším vlogu. No a tady vlastně je to pepko, to vám ukážu taky v dalším vlogu. A ještě jsem se teda znova stavila v Lidlu, protože jsem potřebovala balkánský sýr do šopáku. A v pepku ještě jsem teda pořídila tady balící papír. A ještě to vám ukážu pro Tomáška takovou drobnost, protože u nás tak nějak jako zavedlo, když byli kluci malí a samozřejmě si na tom trvají. Že vždycky dostane i ten druhý takovou drobnost, tak jsem mu koupila takovýhle vrtulník, tak snad bude mít radost. Tak já jsem teď při stříhání vlogu zjistila, že je to strašlivě dlouhý, jakože mega dlouhý, tak jsem se rozhodla, že to dodělání dortu, jak korpus, tak komplet dort, že to nechám do dalšího vlogu, včetně teda i těch školních pomůcek, ale to jsem říkala už dopředu, aby ten vlog neměl hodinu. No, já myslím, že ta půlhoďka je úplně akorát, takže snad to chápete, snad je to pro vás i lepší třeba. Takže vám přeju krásnou neděli, držte palce, ať zvládneme hezky oslavu, nejsou žádný rodinný dramata a podobně, ať Adámek je spokojený, ať se mu líbí školní taška, což předpokládám, že bude, když si ji vybral. Mějte si krásně, budu ráda za like, za odběr, za komentář. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, pokud nesledujete a Instagram máte. A pokud byste chtěli dát nějaký emoji, tak si můžeme dát, přemýšlím, třeba nákupní košík nebo cokoliv, co souvisí s nákupama, protože tohle video bylo hodně nakupovací. Mějte se krásně, pa, pa.